Ty čo, tak to ses úplně posral. Tohle si taky určitě nechám líbit. Ty bazény musí být nějak vyhřívané, protože není možné, aby ten bazén měl 28 stupňů, když je celý den ve stínu. Tak jsme došli k Burj Al Arab. Oh shit! Oh shit! To je fakt sick. Konečně je to tady. Dnešním dnem nám začínají vánoční svátky a my se spolu vydáme do daleké Dubaje, kam si jedeme na nějakých 10-11 dní odpočinout. Na mém Instagramu jste hlasovali, že chcete i delší videa z mého života, tak jsem se rozhodl, že vám něco natočím a teďka nás čekají dva takové úkoly. První, že jdeme umýt auto a druhý, že se jdeme ostříhat, takže se vidíme za chvíli. No, takže jsem došel k super zjištění, že mám bublinu na pravé přední pneumatice, tím pádem s tím úplně nemůžu jet po dálnici a když jsem to chtěl vyměnit za rezervu, o které jsem si myslel, že je plnohodnotná, tak jsem zjistil, že není a že je maximálně na 80 km hodině. Což znamená, že teďka jdu hledat pneuservis, který mi to opraví hned. Za 3/4 hodiny mám být na střihu, takže jsem strašně zvědav, jak tohle stihnu a jak se dostaneme 200 km od Brna autem, když nemáme kolo. Respektive máme, ale nebezpečné kolo. Prosím vás, udělala se mi bublina na kole. Smrt, vražda, zabití je, že letím pryč a potřebuju s tím jet na dálnici dneska za 3 hodiny. Tak jo, v prvním pneuservisu ty gumy neměli, ale měli na to čas to přezout, tak mi poslali do druhého servisu pro gumy a mám přijet zase k tomu prvnímu servisu ty gumy vyměnit. A to mám být za 30 minut na střihu, takže ještě někde mezi to budu muset vložit stříhání, takže jsem nadšený. Super, takže jsem se byl ostříhat, jak jste mohli vidět ze záběru. Pneumatiky mám v autě a teďka jedu do pneuservisu je přezout, takže si myslím, že se všechno povede a můžeme konečně vyrazit na cesty. Tak jsme teďka 2 dny strávili u našich a už jsme na cestě na letiště. Vzhledem k tomu, že mám lehké problémy s lítaním, tak jsem si vzal na cestu s kockou s tonikem a doufám, že to nějak přežiju, že zlato? Tak jsme prošli letištní kontrolou a můžeme údajně nastoupit do letadla, což mě až tak moc netěší, ale taky ne. Nezbývá nám nic jiného, než tam nastoupit. Tak jsem právě viděl naše malé prdítko. Ono nás tam doveze. Ty vole, to jsem z toho ještě víc na nervy. Pojedeme po dálnici, neboj. Výhled docela brutální, jako. No, teď to začíná řvat, to já miluju tohleto. Nenávidím to, ale dobře. Bože můj. I'ma have to look it off. Section cut off, run up the block. I'ma get all these girls, bring them all back to the spot. I'ma have to look it off. Section cut off, run up the block. I'ma get all these girls, bring them all back to the spot. I'ma have to look it off. Section cut off, run up the block. I'ma get all these. Svatě, zdravím tě, chcípám tady a nesnáším tě, že jsi mě donutili do Dubaje. Takže jsme prošli další letištní kontrolou, dostali jsme víza a teďka jdeme na Uber, který nás zaveze na ubytko, nevím, jestli jsem to říkal, ale bydlíme ve 40. patře, ne, ve 43. patře, což je o 13 pater víc, než je nejvyšší budova v Česku, což je strašně crazy, je tam balkon, jsem zvědavý, jestli se na ten balkon budeme odvážit vylézt. Hello!
bazén. Ty vole, tak vyzvedla nás Tesla a teďka jsme u našeho úbytka. Vypadá to tady úplně v popiči. Neuvěřitelné. Včera jsme toho už moc nestihli, protože jsme přijeli hodně pozdě večer a tím, že je tady posun časový, tak jsme šli spát až ve 2 ráno. Naspali jsme 6 hodin, ale jdeme omrknout, jak vypadá hotelové fitko a bazén. Je tady nádherných 25 až 28 stupňů, což je ve 43. patře na balkoně, takže si myslím, že dole to bude ještě o to teplejší a je to fakt docela skok mezi Českem a tímhle. Fitko vypadá docela hodně dobře od Techno Gymu celé, takže tam si určitě zajdem dneska a každý den, co tu budem. A jdeme omrknout bazén. Ty čo, tak to ses úplně posral. Tohle si taky určitě nechám líbit, ten výhled. Tak jsme na cestě k Burj Khalifě. Sranda je, že kdo máte virtuální realitu, tak se vždycky podívejte, než jedete někam na dovolenou ve virtuální realitě v aplikaci World. Co kde je váš hotel. Můžete si to celé projít na Google mapách a já vlastně teďka přesně vím, kam jdu, protože jsem to už 3krát šel ve VR-ku. A další poznatek, potřebujeme brejle. Jakože je to elektrika, ale ses? Esko? To je v prdeli, že tady taxikáři jezdí eskovýma Mercedesama, 5kovýma Bavorákama, Teslama. Čo, s mým autem bych tady byl za největšího chuďasa, ty vole, i jako taxikář bych tady byl chudej. Začíná nám docela krizovka, protože se tady nedá pít voda z kohoutku, což znamená, že se musíte napít jenom balené vody, takže jsme si dneska čistili zuby posledním zbytkem pitné vody, co nám zbyl a teďka chcípáme na žízeň, že? Je to tak, no, ale tak... Co už, to je klasika s Justíkem. Chcípáme na žízeň, protože jsem si řekl, že tady snad není možný, aby tady nikde nebyl obchod na každých 100 metrech. No a nebyl, no. Už jsme prošli 4 kilometry, je tady fakt bez prdele přes 30 stupňů na slunku a obchod s vodou nikde. Takže jsme u Dubai Mallu, což je super, stejně jsme se tam chtěli podívat. A jdeme si koupit vodu a já si musím koupit brýle, protože s modrýma očima, jestli někdo máte modré oči, tak chápete, že to je pain. OK, takže hned první obchod. Samozřejmě můj milovaný Off-White, takže jsem si musel koupit nějaké sluneční brýle teda. This one is 700. Tak jo, takže jsme byli v Off-Whiteu, v Palm Angels, já jsem si koupil brýle. Ty kráso, co to je za nesmysláko, vole, fontána v obchoďáku. A to jsme ještě neviděli ani všechno. Dobrý, takže právě jdeme k bruslišti a do Chinatownu. Nevěřím, že tohle říkám, vole, v obchodním centru, ale jo, tak brusliště už jsme našli. Tady je normálně hokejový stadion. Oh. Šíš. Tak jsme si zvolili nějaké kombíčko, já jsem přidal rýži, kuřecí a kung pao. Uvidíme, jaké to bude, no. A nestojí to moc, stojí to 35 dirhamů, což je asi 200. OK, takže tohle to celé nás vyšlo asi na 5 kg, což si myslím, že je jako v pohodě cena. Mi to zpočátku to jídlo nepřišlo až tak dobrý, tak si myslím, že nakonec to byla těžká bomba. Tady se točí taky nějaký instaset. Čumte, čumte. Čumte! Zítra nás čekají atrakce na Sky Views, což je
taky strašně obrovská budova přímo u Burj Khalify, kde budeme testovat skluzavku v 50. patře pro sklenou, podotýkám, což bude úplně úlet a vůbec netuším, jestli na to vlezu. A následně pojedeme do 130. patra, kde budeme chodit po prosklené podlaze a 130 patr pod náma bude díra, tak jsem zvědavý, jestli na to vytáhnu kačku, jestli se vůbec já tam vytáhnu. A pak je třetí atrakce a tu vidíte taky, ale na tu si myslím, že nepůjde ani jeden z nás, takže jsme poserové. Dubaj prostě není pro lidi, kteří mají problémy s egem. Tady přijedete, půl minuty se cítíte jako, že máte peníze a za další půl minuty kolem vás projedou 3 Rolls Royce a 2 Bentley a cítíte se chudej. Tady prostě fakt máte blíž k bezďákům než k bohatým. My jsme se právě přesunuli k bazénu. Je to úplně top, ty vole. Já jsem se fakt taky bál, že ta voda bude mít 20 stupňů, ale ona je úplně jak polívka, ty vole, to je teplé. Oh, bože můj. Tohle je nejlepší bazén, ve kterém jsem kdy se koupal. To je brutální. Ty bazény musí být nějak vyhřívané, protože není možné, aby ten bazén měl 28 stupňů, když je celý den ve stínu. No, bazén hodnotím 15 z 10. Teďka jdeme omrknout fitko. A zjistil jsem jednu super věc, že byty v Dubaji jsou i za třeba 4 až 5, nebo samozřejmě až jako 100 milionů, ale normálně ty dostupné jsou klidně za 4, 5, 6 milionů a nemusíte to platit celé najednou, zaplatíte to v průběhu 5 let. Ten barák se zatím postaví, kde ten byt bude. No a jakmile se to skolauduje, oni vám ho předají, tak ten byt má najednou třeba o 2, 3, 4 miliony vyšší hodnotu. Takže když to flipnete, tak můžete koupit další 2. Což je hukot a já začínám šetřit na byt v Dubaji, protože bych tady i chtěl bydlet. Jo, to je špatný výtah. No takže ideální byt k investici a ještě, a nechci kecat, ale někde jsem slyšel, že se tady neplatí daně, což znamená, že kdybyste teda koupili byt za 5, prodali ho za 8, tak 3 miliony máte čistý zisk a nemusíte to danit. Ale to ještě ověřím, jestli to tak je, bylo by to fakt super. OK, takže do fitka jsme nakonec nešli, rozhodli jsme se pro vánoční trhy a už na nás čeká Uber, tentokrát to není Tesla Model Y, ale Tesla Model 3. Tak jsem zvědav, co bude lepší. Sorry, there is no parking. Hello. Yeah, it's okay. Týpek nás vyhodil před cílem, protože se tady prý nedá dostat, jako je tady zacpa jako kráva. Jedno info o přechodech v Dubaji. Trvá to třeba 10 minut, než se to přepne na zelenou. Už tady fakt bez prdele čekáme minimálně 4 minuty. Minimálně 4. 2,5 minuty. A čekají nás 3 přechody, takže to je tak na 20 minut ještě. Jinak takhle už máme výhled na Burj Al Arab. Po Burj Khalifě asi nejhezčí barák tady. Hej, tady se vůbec neřeší červená. Ty auta, co tady jezdí, mají už třeba 3 minuty červenou. Nevím, jestli to jde vidět. Ale prostě oni všichni jezdí na červenou a mají to úplně piči. Úplně. Jak si to teď random zastavilo? Kdo to zastavil? Teď to zastavil, ne, jeden typek to zastavil, tam ten. OK, dali jsme si tady toho klacána. Jo, tady jsou ještě sosy, kterýma si ho doděláme. To se zase skipu vole celý. Mustard? Yeah. So only this and this. Thank you very much. Tohle vypadá hodně v pořádku. Tak jo, dali jsme si párek v rohlíku, za mě teda tak jako 6 z 10. Jako sníst se to dalo, ale ne, že by to byla úplná bomba. Bylo to takové davové šílenství, kdy jsme bylo ty vole. Jenom kvůli tomu, že jsme viděli každého chodit s velkým párkem. A taky z důvodu, že bakačka ráda velké párky. Kde měla ráda velké párky, kdo by neměl, kdyby se zajímal nějakýma špekačkama palima.
Těžko říct, já ne. Tak jsme došli k Burj Al Arab. Vypadá to top. No nic, tak do Burj Al Arab je potřeba si koupit lístky a už se tam zavírá, takže bohužel zvali nás do restaurace, kde musíte nechat 250 dirhamů na osobu minimálně, a vzhledem k tomu, že jsme už jedli a chtěli bychom si dát kafe, tak určitě nebudeme platit 15 stovek za kafe, takže tam si zajdeme zítra. Takže se přesouváme do Mall of the Emirates, kde je nějaká akvarium, myslím, a čekáme na další Uber. No, za ty Ubery to tady bude celkem pálek. Tak jo, poslední zastávka dneska. Čumte na ten Rolls Royce. Ty krávo. Ty krávo. A další Rolls Royce. Merry Christmas! Každopádně jdeme si užít nějaké atrakce. Stálo to 555 dirhamů, což je 3,5 tisíce, 4. To je dost, ty vole, zlato, to je fakt hodně. To jsem nevěděl. Takže 3,5 tisíce to stálo, ale bude to, doufám, prdel. Musí to být prdel. Zlato, já jsem strašně zvědav, jak to tam bude vypadat. To je fakt crazy a prý je tady hodně dost dobrých aktivit, tak uvidíme. Takže cípám, že jsme v obchodě, jako je tady -5. Jo, a prdel je, že tady sněží. Dostali jsme boby a fičíme na jazdu. Let's go. A ty taky, let's go. Ah. Go down. Down? Oh shit. Oh shit. Shit. Ty pičo. Ty pičo. Posral ses. Ty pičo. Tak tohle jsem těžce nečekal, uši. Co to kurva bylo? Ty pičo, zlato, my jsme jeli, vole, tak kilem. Se mi zdálo aspoň. Já to mám mě, já to jako já nezvládám asi. To je jenom sněží, vole, ze stropu. To je nesmysl. Tak co, zlato? Masakr, jako toto. Strašlivý úlet a to jsme ještě nic nezažili. Tak teď nevím vůbec, jestli jsem se tady dostal oprávněně, anebo ne, ale konečně po 30 minutách čekání jdeme na věc, tak doufám, že to aspoň bude dobrý. OK. Ty pičo. What the fuck? Máme koupenou tady tu bobovku, to je docela sick. Hej, to tam pokračuje fakt normálně ještě nahoru. Thank you very much. OK, boby byly super, jelo to fakt kurva rychle. Takže dobrý, odcházíme. Au, ty pičo. Jíra. Solidních 8 z 10. Kdybych lyžoval, tak je to tak 15 z 10, ale lyžovat se mi nechtěl dnes. Dobrý, tak už jsme venku. Půjdeme domů, protože jsme úplně vyřízení, ještě tady oběhneme 2-3 obchody a fičíme. A to by bylo z dnešního vlogu, nebo z prvního vlogu všechno. Dávejte like, odebírejte, protože budou vycházet další bomby z Burj Khalify, Zlatého automatu a podobně, takže sledujte a vidíme se příště.